Ahoj kamarádi, kytaráci a basisti. Mám svetr, plynu je málo, tak se budeme oblíkat. Ale proč dělám tohle video? Píšete mi, že se pořád v těch pentatonických stupnicích na kytaru, že tam pořád bloudíte, pořád tomu úplně nerozumíte. Naučíte se třeba všech pět těch postupů od té základní pentatonické jako ty další, až to vyjde tak nějak na celý krk. A nevíte, jak to vlastně potom použít. I ty, co už to umí všech pět těch poloh, tak třeba neví, jak to použít a píšou mi, abych poradil. Takže já teď udělám video, kde se budeme jmenovat pentatonice od ámolu. Budeme tam mít všech těch pět poloh, které si ukážeme, zahrajeme si je do ámolového podkladu nějakého. A to bude jedno video. A druhý video uděláme to samé, ale od ámolu, abyste pochopili, že vlastně, když to máte takhle namalované ty pozice, takže ty se vůbec nemění, jenom se ámol je o dvě pole výš než ámol je o dvě pole výš než ámol, takže ty tečky, jak jsou takhle namalované, se všechny posunou o dvě pole výš. Takže taková ta technika, když se naučíte tady ty pozice, zůstává úplně stejná. I ty obrázky jsou úplně stejný, akorát je tam místo třeba pátý pražec napsáno sedmý pražec. Ale ten obrázek vypadá stejně, ty kolečka jsou na stejném místě. Takže hrajete úplně to samé, co jste hrali na ámol, jen o dvě pole výš a ono to pasuje na hámol. Jo, když to bude o další dvě pole výš, tak to bude pasovat na cismol. Když to bude třeba o dvě pole níž než je ámol, tak to bude pasovat na gémol. A už jsem to několikrát říkal, ale vždycky, když je třeba ámolová pentatonika, tak to začíná na slabý struně E, že jo, pátý pole, osmý pole. Na struně H taky pátý pole, osmý pole, pak je to pátý, sedmý, pátý, sedmý, pátý, sedmý, až na struně E tlustý je zase pátý a osmý pole. Jo. A to je ta základní pentatonika. A mol, a když ji zahrajete jakoby obráceně, začnete ne jakoby od A, ale od C, ale v podstatě je to jedno, tak ono to samé solo, který zahrajete na tuhletu pentatoniku ámolovou, bude pasovat i na C-durový song. Berte to jako, že ámol a C o ty tři pole výš jsou jakoby příbuzní, třeba si říkejte. A zrovna tak, když to bude od G, budete hrát takže třetí pole a šestý pole, jo, třetí pole, šestý pole na struně E, takže na tom šestém poli je B, tón B. Takže zase by to pasovalo i na podklad, který není od G-mol, ale od B-dur. Jo. Takže vždycky to solo, který budete hrát na té pentatonice, pasuje jakoby na dva podklady, se dá říct, na jeden molovej, na jeden durovej. Takže to spodní je vždycky na ten molovej, ten spodní tón a ten tón o tři tóny výš. V tomhle případě, když hrajeme A molou, tak je to C, tři tóny výš, že jo? Tak to bude pasovat na C durovou nějakou muziku. Když to bude třeba od D, což je desáté pole, tak ta pentatonika bude 10, 13, 10, 13, že jo, začne na E struně, na H struně. Takže už víme, co je na 13. poli tón F. Jo. Takže to bude pasovat na D-molový podklad nějaký, D-molovou skladbu, ale i na F-durovou skladbu. A můžete dát vlastně úplně to samé,
a bude to pasovat na podklad od demo i od F-dur. Samozřejmě záleží jak na skladbě akordů, můžou tam i nějaký, jak já říkám, jedovatý akordy, který se tam třeba kolikrát moc nehodí, tak tam by to mohlo trošku haprovat, ale když to jsou takový ty základní 3-4 akordy, co se ve většině skladeb používá, tak vám to tam bude pasovat. A když ne, tak někam uhnete, jo, ale většinou to pasuje. Takže tohle je třeba pochopit, že každá ta pentatonická stupnice bude fungovat na ten jeden molový podklad a o ty tři pole výš, když dáte na té E struně o tři pole výš, v případě A mol to bude C, takže to bude pasovat i na C durový podklad, můžete si to vyzkoušet, hrajte třeba jenom tu pentatonickou tu, jo, zkuste si na amalový podklad a všechny ty tóny vám tam budou pasovat do té hudby. Pak si pusťte hudbu, nějaký podklad si najděte od C dur a hrajte úplně to samý a uvidíte, že on to tam taky pasuje. Divný, ale je to tak. Takže udělám video na amolovou pentatoniku i amolovou, abyste pochopili, že je to totéž, akorát o dvě pole výš. Takže to budou dvě videa. A potom teda začnu zase plnit písničky, které jsem slíbil. Od Keksu budu dělat písničku Výš. Líbí se mi od kapely Rybičky 48, nebo jak říkají Rybičky 48, myslím. A ty jenom takovou bezvadnou skladbu slibuju, že nebudu pít. A ta se úplně super vyhodí do hospody, takže tu si uděláme. A diktujte mi nebo napište vždycky pod video, jakou písničku byste chtěli zase udělat, ale napište mi tam, jestli na kytaru nebo na basovou kytaru. Já pak nevím. Udělám to třeba na kytaru a oni pak píšou, že já to myslím basu. Tak to tam mnou napište. Chtěl bych ukázat tu a tu písničku, jak se hraje na kytaru nebo jak se hraje na basu. Když já už se snažím poslední dobou udělat to video tak, že tam ukážu i kytaru, i basu. A pokud tam není vloženě těžký solo, jako já nevím, Hotel California, no tak tam nějaký jednodušší, tak ukážu to solíčko, který si v té hospůdce do toho můžete na tu třeba i na akustickou kytaru zahrát. Jo. Takže takhle budu pokračovat a pak jsem chtěl ještě říct, že mám už skoro 4000 odběratelů, což mi dělá fakt velkou radost, protože já jsem to furt bral jako takový amatérský radění, učení, nebo ani bych to nenazval učením, to, co vám ukazuju. Spíš takový poradit, trošku ukázat, ale nejsem žádný učitel, takže učit vás vyloženě nemůžu. Ale přeci jenom to člověk slyší a okouká, tak taky hodně pomůže. Takže takhle já to beru a furt se snažím, aby to bylo bez not. Kdo chce se noty naučit, tak se naučí, je to dobrý nápad. Ale kdo to chce hrát bez not, může. Tak já se to snažím ukazovat, teda to hraní, pořád bez not. Takže těšte se na další videa a já se těším na vás, na další odběratele, protože už vás budou 4000 a to je úplně super. To se asi ožeru, až mi tam naskočí to 4000. Už je to 3900 a něco. Takže ještě pár desítek odběratelů a docílím 4000 odběratelů, což je úplně, si myslím, aspoň pro mě, pro amatéra, super. No jak mám přeju hezký dny a ať už skončí ta blbá válka. Ať se máme zase trošku líp, no. Ať můžeme hrát, protože když nebudou peníze, lidi nebudou chodit ani do hospody, ani na zábavy a my muzikanti nebudeme vlastně mít ani komu, kde hrát, protože v krizi nás nemají ani čím zaplatit, tak nám pak nezbývá, než se zabrnka v hospůdce někde za pivo. Což je v nouzi taky dobrý. Takže zatím ahoj, u dalších videí váš Jarda.